Pardubičtí hokejisté si vezou ze Švédska bilanci jedné výhry, jedné porážky. Zastavme se u toho druhého zápasu, kdy vy jste na ledě Brynäs vyhráli 4-1. Jaký to byl zápas? Tak paradoxně ten dnešní soupeř byl lepší než ten včerejší, nebo aspoň papírově. Včera jsme nehráli moc dobře, dneska to bylo z naší strany mnohem lepší, mnohem víc jsme bruslili, měli jsme mnohem lepší pohyb než včera, no a taky se nám podařilo dát 4 góly. Výrazným způsobem zasáhl do utkání Martin Růžička, který podal velmi dobrý výkon, takže předpokládám, že s jeho prací panuje u vás spokojenost. Určitě, dneska Martin chytal parádně. Trošku v té první třetině mu v tom pomohli hráči svou obětavosti. Tam byl takový zlomový moment, si myslím, přesilovka 5-3 Brynäs, která trvala zhruba minutu a půl, kterou se nám podařilo ubránit. A tak jak se říká, že kdo nepromění 5-3, tak ten zápas těžko vyhrává. Já si myslím, že to byl takový moment, kdy to mužstvo do toho dalo nějakou obětavost, kdy to ubraněné oslabení to naše mužstvo zvedlo, protože do té doby musím říct, že soupeř byl asi lepší. No a od té doby se ta hra začala zlepšovat a podařilo se nám dát 4 góly. Soupeř vedl od 8. minuty 1-0, nicméně za 21 sekund jste zvládli vyrovnat. Byl to ten rozhodující moment zápasu, nebo ten přišel někdy podle vás jindy? Tak to bylo taky určitě důležité, protože většinou, když to mužstvo prohrává díl, tak se v tom začíná trošku babrat, jak se říká, že trápí se, a když se podaří okamžitě vyrovnat, tak samozřejmě každé mužstvo to zvedne, pozbudí. No a já si myslím, že v tom dalším průběhu se to projevilo. Oba zápasy začínaly v rozmezí 21 hodin. Co vám ukázal tento dvojzápas v tomto ohledu, řekněme, v zatížení mužstva? Tak já si myslím, že ti hráči to zvládli dobře. Naopak dneska my jsme zhruba půl zápasu dohrávali na 3-5 a vůbec to nebylo vidět, že by hráči nestíhali nebo že by docházeli síly. Naopak se mi zdálo, že byli víc v tempu a že ta úroveň šla nahoru tady tím. Takže tady s tímto já jsem určitě spokojený.